Brian, já vás vítám u mého nového videa a dneska to je třetí díl z mé série Davor Sugar Road to Glory. V minulém dílu jsme získali čtyři upgrade a jak si můžete všimnout, tak máme tady Alexandra a Svajna na pravém kraji, Marco Fabiana na střední záloze, Hong Yong Ha na střední obraně a Nylanda v bráně, což jsou ty čtyři upgrady, takže vyupgradeovali jsme Lindnera, Greena, Gerharda a Serena. Myslím, že ten tým už je slušnej, ale uvidíme, jak se nám bude dařit v této epizodě. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, a to, jak, co vlastně ten downgrade, já jsem to vysvětloval, jak ten downgrade bude fungovat a já jsem se nad tím zamyslel. Takže když třeba budeme mít za zápas 5 upgradeů, dejme tomu, a 3 downgrady, jakože jsme dostali 3 góly, tak nebude to tak, že budu downgradeovat ty hráče, kteří nejhůř hráli v tom zápase, ale bude to tak, že když budu mít třeba 5 upgradeů a 3 downgrady, tak to jakoby sečtu a budu mít teda celkově 2 upgrady, jakoby 5 minus 3, 2. Myslím, že takhle to bude lepší. Takže jak si můžete všimnout, má full BPL tým, na hrotu Romelu Lukaku, Willian, Depay, Fernandinho, De Bruyne, Ramsey, docela slušný tým bych řekl. A my se můžeme teda vrhnout do zápasu. Takže třetí minuta. Cimlink se snaží rozehrávat, udělal chybu na půlce. Fernandinho přihrává na Williana. Willian se uvolňuje ve vápně, střílí, ale výborně chytá na Jland, ale dorážku už nechytil. To už prostě bylo jasné, že Willian jakoby ten gol dá. Nechápu, kde byla obrana, Willian si to tam prošel hodně jednoduše a vůbec ho nikdo neatakoval. Takže ve čtvrté minutě jsme prohrávali 1-0. Desátá minuta. Soupeř má vhazování na své polovině. Vyhazuje, udělal velkou chybu, přihrává na Cimlinga, vrátil jsem to hlavičkou na Šukera a Davor Šuker podal golmana nádhernou střelou. Upravuje skóre na 1-1. V 11. minutě jsme tedy vyrovnali. 19. minuta. Cimling získává balon, přihrává na Kostase Stafelidise. Chtěl přihrát na Leitnera, nedostal se to tam, ale odrazilo se to na Alexandra Asvajna, který se výborným driblingem dostává ke střele, nastřeluje břevno, ale z dorážky dává gól. A ve 21. minutě vedeme už 2-1. Byl jsem rád, že jsem ten výsledek otočil. Nevkročili jsme do zápasu úplně dobře, ale potřepali jsme se z toho. 28. minuta. Marco Fabian přihrává na Alexandra Asvajna. Ten přihrává na Šukera, zpátky na Asvajna. Asvajn jde do vápna. Asvajn si to dává na střelu, ale je faulován. A získali jsme z toho penaltu. Davor Šuker se k ní postavuje a střílí a dává gól na 3-1, takže Davor Šuker má v tomto zápase už 2 góly. 35. minuta, získáváme balón, Leitner přihrává na Šukera, Šuker výborně si odstavuje obránce a střílí z dálky a dává na 4-1, tak to už je hat-trick pro Davora Šukera. Výborný výkon. Davor Šuker ve 36. minutě dává svůj hat-trick. Ale ve 44. minutě náš brankář rozehrával, já jsem si nějak nevšiml, že tam měl svého hráče a Romelu Lukaku dal na 4-2. Moje chyba prostě. Ale co se dá dělat? Takže poločas končí právě výsledkem 4-2, jak teď uvidíte. Druhý poločas, 47. minuta, Kevin De Bruyne se dostává ke střele, ale výborně Nyland chytá. Byla to jasná šance, ale Nyland nás tentokrát podržel. Ale v následující šanci De Bruyne ještě z rohu mohl dát tam gol, ale snažil se obstřelit golmana, ale nevyšlo to. 64. minuta, Aaron Ramsey. Aaron Ramsey se dostává balónu, přihrává na Willian, Willian se dostává ke střele a střílí gol, ale naštěstí pro nás byl v offsideu, takže skóre je stále 4-2. 68. minuta, Nick Cimling se dostává ke střele, Nick Cimling a střílí nádherný gol do levého horního rohu. To jsem tady nečekal, že by zrovna Cimling dal takovýto gol, ale stalo se. Takže jsme vedli už 5-2. 87. minuta, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne si nádherně vymotává soupeře, přihrává na Romela Lukaku. Romelo Lukaku střílí gol. 5-3, 88. minuta. Byl to fakt zápas, v kterém padalo hodně gólů. A Lukaku si s touto šancí poradil na jedničku. Tak, 90. minuta už nastavení. Cimling získává balon, přihrává na Kajubiho, ten na Šukera a Davor Šuker v jasné příležitosti nádhernou tvrdou střelu ve vápně
zvyšuje už na 6-3. A jak si budete moc všimnout, teď nevím, jak za jak dlouho ten zápas skončí. Ano, už skončil, takže zápas skončí výsledkem 6-3. A teď si to shrneme. Takže Davor Šuker dal 4 góly, to jsou 4 upgradey. Dále pak měl asistenci, byl man of the match a vyhráli jsme, což je celkově 7 upgradeů. Ale dostali jsme 3 góly, takže se to strává na 4 upgradey. Plus jeden ultimátní upgrade za hat-trick Davora Šukera. Takže doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud ano, určitě mi dejte like, odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, což bude určitě zase ze série Davor Šukerů to Glory. A zatím se ta série docela daří jako dobře. Takže jo, takže uvidíme se zase příště. Takže čau.